navíc je hluboká, krásná, tak se tak zaryje do duše. Schválně zavřete oči a poslouchejte. Až já ten stromeček ozdobím, na nebi hvězdy se rozzáří, když je ten vzácný den, nejhezčí den v kalendáři. Když cesta vpřed je rozbitá a nohy mé jen klopítají tmou, černou tmou. Rodičky, dopadla nás, kašpárek maličký, nebude naraz. Nikdy jsi mi mami neřekla, co prožíváš, a že jsem všechno, co na tomhle světě máš. Nikdy jsi mi mami neřekla, jaký to je, přijít do prázdnýho dětskýho pokoje. Stáli u kostela, ej, čas je z rána. Panna Maria a svatá Anna, a svatá Anna. Dobrý večer. Přejeme hezký Vánoce. Taky krásný. Děkujeme moc za dnešní koncert, bylo to úžasné. To jsem ráda. Ještě do Prostějova. Tak skvělý, tak se uvidíme. Děkuji. Máte to? Děkujeme moc. Děkuji. Těšíme se ještě moc. Já taky děkuji. Ano, určitě.